Dobrý večer, vážení přátelé. A teď už neříkám podvečer, ale říkám večer, protože za okny studia se nám už pomalu stmívá. Léto je pryč, jak je vidět. A i když byly včera, převčírem i dnes pěkné dny, prý se na nás blíží nevlídné počasí, tak hod budeme muset začít topit. V první řadě bych chtěl připomenout, že telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý a k dispozici pro vás. Nejdřív ale bych se chtěl vyjádřit k několika záležitostem. Za prvé, sledoval jsem, samozřejmě ne osobně, nebyl jsem tam, protože jsem volnou sobotu při vysílání využil manuální práci, a to tvrdé práci, protože tady toho mám hodně. Nicméně jsem se potom podíval na nějaké videa, na nějaké zprávy na internetu z té námi také proklamované akci v demonstraci za klasickou heterosexuální rodinu. A bylo tam málo lidí. Abych se vám přiznal, tak jsem byl zklamán, že tak málo lidí se rozhodlo jít podpořit základ evropské civilizace, tedy normální heterosexuální bílou rodinu. A na druhou stranu jsem si říkal, oni, ta většina těch lidí, kteří by k tomu i inklinovali, tak si říkali zřejmě, proč bych měl chodit do Prahy protestovat nebo demonstrovat za něco, co je přece naprosto normální. Ano, zatím to u nás je normální. Ale podívejte se na ta Overtonova okna, která se stále více otevírají. Já jsem přednedávnem přečetl si zajímavý článek o tom, že našli v Itálii hrob, kostru, dvě kostry lidí, kteří se drželi za ruce i v té smrti. Ty kostry byly spojené dlaňovými kostmi. Nazvali to milenci z Verony. Asi na základě Hamletovy hry Romeo a Julie. Jenomže potom ti vědci vyzkoumali, že to byli dva muži. A to je to Overtonovo okno. Najednou se ukázalo, že i ve středověku byly homosexuální svazky tak normální, že ty dva lidi pohřbili spolu. Otázkou je, jestli je taky nezabili. Protože, co já vím z historie, tak homosexuálové se trestali, protože byli posedlí ďáblem. A to jsou ta okna. Začne se to o tom hovořit, začne to být normální. Prague Pride, to je totéž. A mnoho našich spoluobčanů, klasických, slušných, pracovitých českých spoluobčanů, si řekne, proč bychom neměli využít poslední krásné soboty možná k tomu, abychom udělali si nějaký hezký odpoledne, nějaký výlet s dětmi, proč bychom měli chodit někde pochodovat po Praze. Jenomže na případu Milion chvilek jsme viděli, že ti, kteří byli totálně zblblí tou masáží mediální, tak ti neváhali. Dokonce jistě víte, jak jedna taková podivná ženština zdomažlická, která se kamarádí s Mírou Kalouskem, je tam s ním vyfocená několikrát, zažalovala premiéra Babiše a vyhrála prý soud o tom, když Babiš řekl, že ti demonstranti by zaplacení. Oni už taky žalovali Václava Klause, jenomže ten soud vyhrál, protože on chtěl dokázat, že všechny ty autobusy, které tam svážely na Letnou deny do Prahy, ty demonstranty, že si ti lidé platili sami, že to nikdo za ně neplatil. A samozřejmě toto nikdo z těch žalujících dokázat nemohl. A tak soud rozhodl, že ta žaloba na Václava Klause staršího se hodila pod stůl. Samozřejmě Václav Klaus starší není v žádné funkci, je to prezidentský důchodce, a tak nevadil. Ale premiér Babiš vadil. A viděli jsme, možná někteří z vás viděli ten pořad České televize, kde jakýsi redaktor jménem Hinek hovořil o
premiérovi Babiši jako o bývalém premiérovi. A tady vidíme, jak to měli všechno dopředu naplánované. Ten pořad mimochodem zmizel. Prý už se nedá najít, já nevím. Já to neumím hledat, mě to dělá Martin Duká, že mi to našel a přehrál mi to. Ten to umí, na rozdíl ode mě. A ten zmizel. No samozřejmě, protože ten puč Majdán měl za úkol, že má být výsledek zneplatnění legitimních demokratických voleb. Předpokládalo se, že státní žalobce Šaroch zažaluje premiéra Babiše a ten bude muset odstoupit. On tedy tvrdil, že by neodstoupil, ale oni ho chtěli donutit stejně tak jako prezidenta Miloše Zemana. Na toho už jsem viděl, že se tam chystají, už to taky psali ti sluníčkáři a majdanisté čeští a praští, že je nesvéprávný a že mu nefunguje mozek a já nevím, co ještě. Já jsem přesvědčený o tom, že kdyby se dostal prezident Miloš Zeman do diskuze s kterýmkoliv z novinářů, kteří takhle píší, tak by si z nich udělal trhací kalendář a to je ještě slušné slovo. Takže tady aspoň vidíme, jak se to nepovedlo. Ale bylo tam prý 250 tisíc lidí na Letné. Na té demonstrace za rodinu bylo míň. Bohužel. Měl jsem slíbeno od Zdenka Chytry, že mi z toho udělá nějaké materiály. Asi to chudák nestih, má toho hodně, takže ty materiály nemám. Nicméně, mám tady jednu velmi, ale opravdu několik velmi důležitých informací. První věc. Už jsme hovořili o tom v pořadu s bezpečnostním expertem, skvělým bezpečnostním expertem Janem Skalickým, o připravované novele o zbraních. A k tomu vám tady přečtu velmi závažný článek nebo velmi závažné varování. Titulek je Stát zakáže ozbrojené skupiny, které mají povahu domobrany. Zákaz vytváření ozbrojených skupin, které mají povahu domobrany, milice nebo politické strany a chtějí zbraněmi prosazovat náboženská, politická či obdobné společenské cíle, navrhuje Hamáčkovo ministerstvo vnitra v rámci balíčku nové zbraňové legislativy předložit vládě. Součástí zákona je mimo jiné nepovinná účast v novém systému střelecké přípravy, kurzy povedou podnikatele i spolky. Návrh dále řeší například nakládání se zbraněmi mimo službu a krizové situace. Na tom by nebylo nic špatného. Nový zákon, který je připravován, nese název Zákon o nakládání se zbraněmi v některých případech ovlivňujících vnitřní pořádek nebo bezpečnost České republiky. V balíčku nové zbraňové legislativy ho ministerstvo vnitra zařadila do kategorie nadstavbový zákon. Nadstavbový zákon v prvé řadě zakazuje a trestá vznik ozbrojených skupin, jako jsou domobrany, milice nebo obdobné ozbrojené složky, které by chtěly své politické, náboženské nebo jiné obdobné cíle prosazovat ozbrojeným způsobem. Uvádí se na webu ministerstva vnitra s odkazem na konkrétní znění návrhu. Zákaz vytváření ozbrojených skupin se týká všech osob a je lhostejné, zda tyto osoby drží zbraně ilegálně nebo mají řádné licence a zbrojní průkazy. Přestupku se dopustí, pokud se začnou organizovat s určitými cíly. Konkrétně je zákaz ozbrojování skupin formulován takto. Zákaz vytváření ozbrojených skupin. Paragraf 1. Zakazují se ozbrojené skupiny, které mají povahu domobrany, milice nebo jiné ozbrojené složky a které jsou určeny k ozbrojenému prosazování politických, náboženských nebo obdobných společenských cílů. Paragraf 2. Skupina uvedená v odstavci nebo odstavec 2, v odstavci 1 se považuje za ozbrojenou, pokud cílem působit jako ozbrojená skupina za a nakládá se zbraněmi, za b usiluje o získání přístupu ke zbraním a nebo za třetí organizuje osoby, které jsou jinak oprávněny se zbraněmi nakládat. Jde o zákaz domobrany se společenským cílem.
Co je ozbrojená skupina, pak dále rozvádí ve svém závěru důvodová zpráva RIA. Stanovuje se jednoznačný zákaz ozbrojených skupin. To je jejich zakládání, vytváření, udržování, organizování a účasti na nich. Za ozbrojenou skupinu jsou považovány organizace, ať již existují formálně, nebo i toliko neformálně, ale fakticky, pokud mají povahy domobrany, milice nebo jiné ozbrojené složky. Pojmy domobrany, milice a jiné ozbrojené složky nejsou v návrhu nadstavbového zákona definovány, neboť zde nepředstavují pojmy nesoucí samotný obsah, tedy hypotézu pouhou, zakotvené právní normy, ale jedná se o pojmy vysvětlující, které upřesňují koncept ozbrojené skupiny, stojí ve zprávě. A tam je fotka, kde je Marek Obertel v uniformě Národní domobrany Nela Lisková a mám dojem, že to je pan Krejča, jako ilustrační fotka k tomuto článku. Podle zprávy pojem domobrany, milice a jiné ozbrojené složky použitý v návrhu nadstavového zákona lze v tomto ohledu chápat zejména v těchto rovinách. Musí jít o organizovanou skupinu s vnitřní organizací paramilitárního nebo parabezpečnostního typu, které odkazují k v současnosti vznikajícím skupinám nebo skupinám jako lidové milice či závodní stráže z minulého století. Ministerstvo ovšem navrhuje ještě další hlediska, podle kterých bude stát posuzovat, zda jde nebo nejde o ozbrojenou skupinu. V zákoně se uvádí, musí se jednat o skupinu, která sleduje prosazení určitých politických, náboženských nebo obdobných společenských cílů. Dosažení těchto cílů musí zahrnovat nebo připouštět i právě jejich ozbrojené prosazení, přičemž ozbrojenost skupiny může spočívat podle její faktické povahy či konkrétního kontextu, jak v tom, že se zbraněmi nakládá samotná skupina, zejména má-li právní osobnost, o získání přístupu ke zbraním určitým způsobem usiluje, nebo pokud pouze s cílem jako ozbrojená skupina ve výše uvedeném smyslu organizuje osoby, které jsou jinak oprávněny se zbraněmi nakládat na přítele, například držitele zbrojních oprávnění. Popisuje se ve zprávě. Uvedené podmínky musí být vždy splněny kumulativně, stojí k tomu ve zprávě. To znamená, musí splňovat všechny ty podmínky. Zakládání ozbrojených skupin má být přestupek s pokutou až do výše 200 000 korun nebo zákazem činnosti na 10 let, pokud se zakládání ozbrojené skupiny dopustí podnikatel. Myslivci, střelecké kluby a spolky nejsou ozbrojená skupina. Takže tam v podstatě o tyhle ty výjmenované skupiny, tak ten zákon se na ně nevztahuje. Nepovinný systém, který může být povinný. Další novinkou je zákonné zavedení systému střelecké přípravy osob oprávněných nakládat se střelnými zbraněmi pro potřeby ochrany vnitřního pořádku a bezpečnosti České republiky. Příslušné ustanovení má vypadat v tom návrhu zákona takto. Za prvé, zřizuje se systém střelecké přípravy, jehož účelem je zlepšování znalostí, schopností a dovedností osob oprávněných k nakládání se střelnými zbraněmi pro potřeby ochrany vnitřního pořádku nebo zajišťování bezpečnosti České republiky. Systém za druhé střelecké přípravy se skládá z programů a tak dále a v důvodové zprávě je zdůrazněno, že účast v kurzech nebude pro držitele licencí a zbrojních průkazů povinná. V konkrétním vysvětlení k paragrafu 3 ovšem stojí, že tomu může být i jinak. Účast na programu střelecké přípravy je ryze dobrovolná a jedná se fakticky o volnočasovou aktivitu osoby, která se systému střelecké přípravy účastní. Na druhé straně není vyloučeno, aby jiný systém přípravy obyvatelstva, který určitý program střelecké přípravy toliko modulárně doplňuje, stanovil něco jiného. Píše se v důvodové zprávě, která opakovaně zdůrazňuje návaznost na budoucí systém řešení krizových situací a obrany státu obyvateli. A že to není svazár. Takže závěr celého tohoto
článku, vzniká nové podnikání pro firmy a zájmové spolky. Podle konkrétních ustanovení povedou kurzy akreditované osoby, které budou muset vést seznamy účastníků, poslouchejte dobře, včetně záznamů o jejich účasti. Dopad tohoto je zmíněn i ve zprávě RIA. Návrh podpoří podnikatelskou činnost související s poskytováním školení a výcviku v rámci jednotlivých programů střelecké přípravy, zejména pak ve formě vytvoření prostoru pro poskytování služeb akreditovaných osob. Na druhé straně akreditovanými osobami nebudou muset být toliko podnikatelské subjekty, ale bude se moci jednat například též o zájmové spolky, tedy sportovně střelecké kluby, branné spolky a podobně, čímž se současně rozšíří možné pole aktivit těchto občanských organizací. K lednu, 1. lednu 2019 je v České republice držitelů zbrojních průkazů celkem 303 936 a držitelů licencí 2218. Autorkou je jakási paní Irena Válová. Co tím chci říct? Domobrana je lidový spolek lidí, kterým není jedno, co se s naším státem bude dít. Ti lidé nikdy neřekli ani domobrana, ani jak je to národní domobrana nebo zemská domobrana, ale ani českoslovenští vojáci v záloze, kterých se to taky týká, nikdy neřekli, že chtějí jít do voleb, že chtějí dosáhnout jakéhokoliv politického nebo společenského cíle. Všechny tyto tři spolky, které jsem vyjmenoval, vždy hovoří a říkali to tady u nás v rádiu, všichni tři představitelé, tedy jak náčelník štábu zemské domobrany Aleš Přichystal, tak velitel národní domobrany Marek Obertel, anebo velitel československých vojáků v záloze za mír Ivan Kratochvíl. Všichni tvrdí, že nemají žádné politické ani mocenské snahy a cíle, nýbrž, že se organizují proto, aby pomohli ochránit životy, majetky, zdraví občanů České republiky, pokud by nastala situace, že by jejich zásahu bylo zapotřebí. Ani u jednoho z těchto spolků, a jsem s nimi dost dlouho ve styku, jsem nezaznamenal jediný, řekl bych, důvod nebo cíl, že by chtěli používat zbraně. Naopak, oni chtějí mapovat situaci, bránit v případě potřeby, ale v součinnosti s policií České republiky. Takže toto je další snaha o to, vychází to samozřejmě z Evropské unie, aby se odzbrojila Evropa, aby se nedokázala těm invazivním jednotkám džihadistů bránit. A teď na druhou stranu řeknu informaci ze Švédska, kterou jsem dostal od jedné švédské naší posluchačky, která tvrdí, že není pomalu dne, aby se ve švédských městech, které ovládají gengy migrantů, neozývala střelba ze samopalů, výbuchy granátů anebo dokonce používání granátometů. Tyto migrantské bandy, gengy, které spolu válčí, nejenom, že válčí společně proti místním obyvatelům, ale oni válčí i kvůli sféře vlivu proti sobě, tak tito migranti mají kalašnikovy, granátomety, granáty a nikdo jim to nesnaží se sebrat, protože se tam policie i vojsko bojí. Ale na obyčejné lidi, kteří je živí svou prací a kteří by chtěli zakládat podobné spolky, tak těmto spolkům chtějí dát takové podmínky, aby nemohly být zakládány. A nebo, že jim tam budou muset delegovat takzvanou akreditovanou osobu. No co to znamená? Že si tam dají svého člověka, který to bude pomalu rozkládat zevnitř. Takže já, vážení přátelé, samozřejmě budu oslovovat v první řadě bezpečnostního experta,
Jana Skalického, abychom o tom udělali pořad, a nejenom o tom, ale i vůbec o tomto návrhu celé té, toho balíčku zbraňových novel. Samozřejmě budu se domlouvat s plukovníkem Obrtelem i s podplukovníkem Alešem Přichystalem a budeme se právě o tom bavit stejně jako s Ivanem Kratochvílem. Takže tento problém, já bych asi se domníval, že je potřeba, aby tento zákon prostudovali právníci, které by si tyto spolky najali, a aby udělali právní rozklad. Protože já se domnívám, že ani jeden z těchto spolků, které jsem jmenoval, nemá žádné politické nebo společenské cíle, tedy změny politiky nebo změnu režimu a takovéhle věci. Uvidíme. Každopádně přichází to přesně, tohleto vychází z požadavků Evropské unie a je to šílené svinstvo. Tak, to bylo k této věci. Dál, poprosil mě byzantský patriarchát, já to tady jenom hledám, abych přečetl jejich vzkaz. A já to teďka tady nemůžu najít, protože tady v tom musím... Jo, tady to mám, už to mám. Tak, pak se budu věnovat dalším věcem, ale tady, protože ve čtvrtek nebo ve středu, myslím, že tady budou biskupové Metodie a Timotej, tak tady přečtu. Vážený pane Kapala, paní Zikmundová, dáváme vám k dispozici naše aktuální video a dopisy, já přečtu ty dopisy, Štrasburské memorandum a synoda o Amazonii. Prosíme o jejich zveřejnění. Děkujeme s úctou biskupové sekretáři byzantského patriarchátu. Tak, Štrasburské memorandum, a já už jsem o něm nedávno hovořil, z roku 2014, i letošní synoda o Amazonii mají stejného ducha a stejný program, a to postupnou likvidací křesťanství. Memorandum v oblasti vzdělávání. Citace, článek 1. Teď čtu z toho memoranda, mimochodem na našich archivech můžete si Štrasburské memorandum najít. Myslím, že jsou to dva pořady. Takže článek 1. Zavedení multikulturního vzdělávání ve všech vzdělávacích institucích ve státě od 11.9.2016. Děje se to. Článek 10. Vyřazení křesťanského vzdělávání na všech úrovních vzdělávání od téhož data a zavedení religionistiky od data pozdějšího o jeden den. Odpověď: křesťanské vzdělávání je vyřazeno skrze religionistiku a tam je popularizováno totiž pohanství. Článek 5. Citace. Zavedení hodin sexuální výchovy do školních osnov prvních stupňů základních škol. Mělo to být podle Štrasburského memoranda 11.9.2016 a taky to tam je. A bezplatné poskytování prezervativů všem žákům, a teď poslouchejte, počínaje od prvních tříd základních škol a mělo se to dávat, ty prezervativy, od 11.10.2016. Já zatím nemám jedinou informaci o tom, že by tento bod byl naplněn. Pokud je mezi námi, mezi posluchači někdo z žáků, rodiče žáků na prvním stupni, tak bych prosil, kdyby se něco takového stalo, abyste mi to dali vědět. Já o tom nevím. Dále. Článek 12a. Zavedení promítání slejdů na hodinách sexuální výchovy. Článek 12d. Exkurze vzdělávacích institucí a univerzitních kateder na místa sexuální svobody. Místo toho se dělají sexuální filmy, promítají, já to vím, tedy se sexuální problematikou i malým dětem. Odpověď byzantského patriarchátu. Ve školství je legalizována nemorálnost i propagace sodomie skrze takzvanou sexuální výchovu. Je to zločin proti mládeži, církvi i proti národu. František, který se jedná o lží papeže, však přesto takzvanou sexuální výchovu vehementně prosazuje.
vráží tím nůž dozad rodičům i děto nejen z katolických rodin. Podíváme se dále. Memorandum v oblasti církve. Citace. Zavést ikony renesančního typu, to znamená záměna byzantské mentality. Odpověď byzantského patriarchátu za propagovanými ikonami je dekadentní duch. Disponuje k pohanství a nečistotě. Máme spoustu materiálu u neopaganismu, to je pravda. Dále článek 3. Zrušit bdění v chrámech a v klášterech. To mělo být platný od 14.8.2018. Dále článek 7c. Zavést dny životního prostředí 5. června a 21. prosince věnované Matce Zemi a také 14. dubna, tedy začátek reformy 29.2016. Článek 7b. Zavést nový liturgický řád ve všech křesťanských církvích. Už by to mělo být. Odpověď. Liturgické reformy sebou nesou chaos a odvánění pozornosti od podstaty, kterou je pokání. Tak to bylo i s takzvanými liturgickými reformami druhého Vatikánského koncilu. Otázka. Odčlovávaně při setkání Františka s Kyrilem. Hovořil jsem o tom v tom pořadu o Strasburském memorandu. Odpověď. Na letišti v Havaně 12. února 2016 pseudopapež František a moskevský patriarcha Kyril podepsali společnou deklaraci. Byla v ní vytvořena bezpodmínečná nutnost takzvaného internáboženského dialogu s pohany. A to je zrada Krista a pravoslavné církve. Ovocem internáboženského dialogu nikdy nebyl mír, ale ztráta křesťanské identity a invaze pohanství na křesťanská území. Jenom upozorňuji, byzantský patriarchát islám považuje za pohanské náboženství. Pak tam bylo dále, článek 11, zavést na svaté hoře Athos antické kultovní sochy, přeměnit Athos v ekologickou společnost, v nové centrum nového náboženského směru a nové církevní hudby od 1. dubna 2018. K tomu dodávám, že se o to týhle ty pohůnci nového světového řádu pokusili, ale právě se setkali s tak vehementním odporem pravoslavných kněží, především řeckých, kteří sídlí nejenom na Athosu, ale v všech ostatních monastýrech, že to zatím se jim nepodařilo prosadit. Oni chtěli z té posvátné hory Athos udělat takový novodobý Disneyland. Tak co je to? Odpověď je, co to je ten nový náboženský směr. A je to duch New Age, duch Assisi a duch Amazonie. A jaká že bude nová církevní hudba? Bude to hudba New Age nebo rocková hudba z kořeny v satanském vůdu? To se nikdo neví. Článek 14a. Organizovat ekologická sympózia na Athosu. Znova říkám, nepodařilo se, zaplať Bůh. Odpověď pod rouškou ekologie je prosazováno hnutí New Age a pohanský satanismus. Příkladem je synoda o Amazonii se svou ekologickou konverzí, plánovanou od 6.27.10.2019. Já dodám jenom, že prosazování hnutí New Age a šílenství, klimatologické šílenství je též a Greta též propracovaným směrem nového světového řádu na oblbnutí lidstva. A jak vidíme, tak ty mladé oblbuje. I když teď ona, ta chudinka Greta, která je zneužitá, ona je opravdu duševně nemocná, tak ona tam blekotala něco před Bílým domem, za prezident k němu vůbec nedostala, protože jí to nikdo zatím nenapsal, většinou jí to někdo napíše. Teď jí to nenapsal, tak tam blekotala. Bylo tam podle jednoho z pozorovatelů asi 15 lidí, příznivců, 15 slovy,
ale 70 televizních štábů a novinářů, různých deníků a novin ze Spojených států. Tak aspoň vidíme, kdo to všechno organizuje a lidi na to kašlou. Tak, dále. Zůstanou pouze 3 patriarcháty, příše se ve článku 8G. Křesťanské sjednocené církve, a to ruský, konstantinopolský a římský patriarchát. Ale podle byzantského patriarchátu nepůjde o křesťanské sjednocené církve, ale o globalizované antikřesťanské struktury New Age. Synoda o Amazonii, v minulém pořadu s biskupy jsme o tom hovořili, plánuje další krok, a to postupné rušení papežství. A jestli si pamatujete, už jsme tady hovořili se Soňou o tom, myslím, že to je 9. nebo 10. proroctví, že to číslo, kolikátý je to papež, je to je papež poslední. František, že je posledním papežem. Tam v tom proroctví, které bylo utajované, tak tam se o tom hovořilo. A tady vidíme, že to je naplánované novým světovým řádem. Dále, citace článku 8. Proměna církevních škol ve všech křesťanských církví na religionistické školy. Religionistika, odpovídají byzantští biskupové a jejich patriarcha, je dnes účinným propagátorem pohanství v rámci středního i vyššího vzdělávání. Degraduje křesťanství na úroveň pohanství a navíc pohanství preferuje. Takové církevní školy ničí křesťanství více než státní školy. Tak teďka chtějí, já to zkrátím, je to dlouhé, zavést multináboženské bohoslužby s hudebním doprovodem, a to i rockové hudby, populární hudby ve všech křesťanských církvích. Ve všech chrámech zavést užití hudebních nástrojů a pořádat koncerty, a to nejenom náboženské. Křesťané, odpovídají, uctívají ve svých bohoslužbách Boha, kdežto pohané při svých rituálech uctívají démony. Takzvaná multináboženská bohoslužba je vrcholem rouhání a výsměchem Bohu. Je šokující, že synodou o Amazonii František spojuje svatou liturgii, tedy Kristovu oběť, na kříži s vyvoláváním démonů v pohanských rituálech. A k tomu slouží právě její chudba. Tak, já vemu jenom závěr. Citace závěru memoranda, štrasburského memoranda. Zavazujeme se uskutečnit všechny tyto reformy v období od 1.5.2016 do 16.8.2020, aby mohlo dojít ke změnám, a my jsme od 1.5.2016 plně vešli do nového věku. Modlíme se k jednomu Bohu a jednomu člověku, aby se zjevil na svět kvůli vyřešení všech problémů planety. A jak to odpovídá biskupové? Praktické zavedení New Age je totální likvidace křesťanství. Tím Bohem, ke kterému se za to modlí, je Satan. Tím jediným člověkem, který se má zjevit na svět, je Antikrist. Všechny reformy, které konají apostati Kyril, Bartoloměj a František, slouží k sebezničení křesťanství a jsou přípravou na vystoupení Antikrista. Na všechny 3 i na jejich delegáty, kteří štrasburské memorandum podepsali, dopadla boží anatema. Byla zveřejněna 15. února roku 2016. Tak, podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, a biskupové sekretáři Metoděj a Timotej. Vážení přátelé, my se budeme bavit ještě o dalších věcech s pány biskupy, a to o dalším Overtonově okně. Já to vysvětlím. Overton, to byl, on zemřel, velice mladý zemřel, to byl sociolog, který říkal, že se otevírají různá okna a těmi na svět přicházejí takové nesmysly, které by normální společnost musela odmítnout. Prvním takovým Overtonovým otevřeným oknem byla homosexualita, která se bude považovat za něco, za výsadu, za něco lepšího. Podívejte se,
Svět si na to zvykl a dneska máme Prague Pridey. A dneska všichni mladí mají možnost si vybrat, jakého budou pohlaví. Máme jich nesčíslně množství, já teda neznám jenom, já znám jenom ženské a mužské, ale a různou orientaci, ale tak dále. Je to nesmysl. To jsou ty okna. A teď se otevřelo další okno a už se začíná tady hovořit, že v rámci zachránění klimatu by mohl se používat kanibalismus. V roce 2014 to poprvé zveřejnil, aspoň tak to uvádějí média, jakýsi profesor, švédský profesor. A od té doby se o tom tu a tam někdo zmínil. Teď to okno bylo jenom pootevřené. Teď se to okno otevřelo a stal se, představte si, kanibalismus veřejně diskutovaným tématem. Stejně tak další okno, pedofilie, to je totéž. Dneska už 6x byli na Prague Pride pedofilové tím, že tvrdí, jestliže homosexualita je normální a vrozená, pedofilie také, tak by neměli být pedofilové trestáni, pokud se nedopouští na děti násilí, ale děti s nimi žijou dobrovolně. To je to další otevřené Overtonovo okno. Všechna tato okna jsou, píše Overton, jsou jenom k jednému cíli. Zničení klasické atlantsko-evropské civilizace, tedy bílé rasy. Takže to je, vážení přátelé, k tomu, co jsem vám chtěl říct. Tak mám tady ještě další věci, ale například si vemte, že se chce natáčet film o tom, jací bojovníci proti komunismu byli bratři Mašínové, oslavný film, a nějaký válečný veterán, jméno si nepamatuju, viděl jsem to jenom v nějakém videu, tvrdí, že to je pochopitelné, že museli vraždit, aby se dostali ke zbraním. To je v podstatě to je největší zrůdnost, jakého jsme se mohli dopustit o takovýchto sprostých vrazích tohleto točit. Tak, a teď tady mám velmi důležitou informaci. A teď se, vážení přátelé, pozorně poslouchejte a říkejte to všem vašim známým. Já už jsem o tom tady hovořil. Před časem se na jednom takovém tom konspiračním webu objevil fakt, že když lidé nebudou si svý nemovitosti přeregistrovat kamsi do katovického katastrálního úřadu, takže v rámci třetí říše přijdou o nemovitosti všichni. To byla samozřejmě blbost. Ale bylo to jednou předzvěst toho, že tady už existuje a byl přijat zákon, ale zákon byl přijat v tichosti, a o tom zítra budu se ptát na to Tomia Okamury. A to je o zákon o katastru nemovitosti. Představte si, všichni víme, že je tady developerská mafie. A ta developerská mafie má peníze, veliké peníze a velikou moc a všichni úředníci jsou úplatní. Poslouchejte pozorně. Týká se to vás všech, kteří máte jakoukoliv nemovitost. Zahradu, chatu, pole, dům. Před časem byl evidentně na základě objednávky realitních bosů schválen zákon, který může v nedaleké budoucnosti znamenat pro většinu občanů existenční katastrofu. Je příznačné, že kolem tohoto nového zákona se rozhostilo ticho po pěšině. Skoro se zdá, že je před lidmi držen v tajnosti. Tak já s touto větou nesouhlasím tady z toho, ale i této informaci, protože asi před 3 lety jsem to četl v nějakém mainstreamu, že se změnil zákon o katastrech a dokonce se tam psalo, aby si lidé ohlídávali ty katastry třeba podle internetu nebo tam zajeli minimálně jednou za rok. Ale byl to takový jeden zapomenutý článek, ale široká diskuze se o tom nevedla. Znova říkám, budu se o tom chtít zítra bavit s Tomiem Okamurou.
Tak, z hlediska mafiánských struktur, které ho vymysleli a pomocí korupce prosadili, se není čemu divit. Právě na neinformovanosti lidí je celý tento zločinný záměr založen. O co jde? Jestliže má někdo dům, pozemek či jiný majetek podobného charakteru, pak se za důkaz jeho vlastnictví považuje zápis v katastru nemovitostí, respektive evidenční číslo parcely. Donedávna to bylo tak, že o tato svá vlastnická práva nemohl nikdo přijít. Po schválení výše zmíněného zákona však tomu již tak není a každý z nás může v brzku přijít o pole, zahradu či dokonce od střechu nad hlavou. A to nikoli kriminálním činem, ale zákonným postupem. Tento plán z dílny jistých realitních kanceláří je geniálně jednoduchý a spočívá v následujícím. Jestliže v zápisech v katastru nemovitostí došlo k nějakému, jakémukoliv pochybení, nemělo to dosud žádný vliv na vlastnická práva, a to bez ohledu na to, jak dlouho tento chybný údaj existoval. Pokud například na základě úřední chyby si někdo koupil od realitní kanceláře něčí dům, aniž by byl jeho majitel cokoliv tušil, koupě, když to zjistil, byla neplatná a poškozený se nemusel obávat, že o svůj dům přijde. Podle nové zákonné úpravy je to však nyní tak, že pokud tato doba nesprávné evidence překročí 3 roky a vlastník na tuto skutečnost včas nezareaguje, tedy nepřijde, může být jeho dům, pole, zahrada zcela legálně prodán, protože nový zákon říká, že po těchto 3 letech se chybný údaj stává platným. Pokud tedy lidé minimálně 1 za 3 roky neskontrolují správnost údajů v katastru nemovitostí, protože logicky předpokládají, že přece není možné, aby jim někdo ukradl jejich dům, mohou být nemile překvapeni, až zjistí, že podle našeho právního neřádu to možné je. Tento kmotrovský zákon má ještě jeden důsledek, a to enormní tlak na pracovníky katastrálních úřadů za účelem jejich korumpování. Zatímco dosud neměl úředník ze svého pochybení žádný profit, nyní si za úmyslnou chybu může přijít na obrovské peníze. Je jasné, od koho, že? Zdá se, že v celém tomto podvodu jedou i média. Jak jinak si totiž vysvětlit fakt, že o zákonu, který je pro občany této země časovanou bombou, se nikde nepíše. Jedinou zmínku spojenou s varováním lidí před možným zneužitím této novely jsem zaznamenal asi před 5 rokem v Hospodářských novinách. Tak tady autor se jmenuje Jan Hofírek a já musím pana Hofírka upozornit, že Svobodné rádio o této možnosti tohoto nového zákona mluvilo hned, jak byl schválen. To znamená asi před 1,5 roku nebo 2 lety, možná díl, jsme hovořili o tom. Já to opakuju jenom proto, aby se na to nezapomněli. Ale pokračuju. Doporučuji všem, aby se s tímto zákonem seznámili a včas si zajistili nebo zjistili, zda třeba právě v jejich zápisu v katastru nemovitostí neudělal nějaký úředník, samozřejmě náhodou, nějakou chybu, a nedopatření mi tam nechal. Mohli byste přijít o ten dům, píše Jan Hofírek. Vážení, já už jsem říkal, já už jsem o tom hovořil. A znova říkám, vy, kdo máte nějaké nemovitosti, zapsané v katastru nemovitostí, tak na internetu se do toho svýho příslušného katastrálního úřadu dostanete velice jednoduše. Stačí, když do toho vyhledavače napíšete, o který katastr se jedná, protože je to rozdělený do několik, Pražský, Praha východ, nebo Středočeský kraj, já jsem Středočeský kraj a tak dále, a číslo parcely, kterou máte na svých smlouvách, ve svých papírech, a vyjede vám to. A tam se potom objeví veškeré zápisy, které do toho zápisu v katastrálním knize nebo v tom katastru nemovitosti byly učiněny. A co se děje? Přijdou nějací lidé za nějakým starším člověkem a řeknou mu, paní, my od vás ten dům koupíme, až umřete. My vás tady necháme bydlet.
ale budeme vám dávat do konce vašeho života tolik a tolik peněz. A až umřete, tak to od vás koupíme. Souhlasíte? No, ten, může to být i starý pán samozřejmě. A ten starý člověk, většinou se jedná o staré lidi, tak většinou ten starší člověk si řekne, no tak co, mám to dát po své smrti dětem a ty mi nic nedají, tak já jim tady něco podepíšu. A oni získají podpis. A vůbec žádný peníze těm lidem nedávají. S podpisem kupní smlouvy tohoto člověka, starého člověka, jdou na ten katastr, podepíšou, od něj si nechají podepsat ještě plnou moc a to ten člověk taky neví. Uveřejní tam, dají vklad na ten katastr. Úředník ví, že to tak není a je mu to jedno, možná dostane nějaké peníze. A pak se stalo, a už se to stalo, vážení přátelé, už to bylo i, myslím, že v nějakém pořadu v České televizi, popřete div se, že ta paní přišla takhle o dům právě proto, že naivně podepsala těmto podvodníkům tu smlouvu, že ten dům jim prodá, oni ho zabudou platit dopředu a že to převede až po její smrti. Ta paní skončila na ulici. Stará paní byla asi 80 let stará, co jsem četl. Takže vážení, prosím vás, každý se podívejte, kdo máte internet, jednou za rok nebo za půl roku na svůj majetek do katastru nemovitostí. Musí ze zákona, tam musí být uvedeny veškeré nové zápisy. Všechno tam musí být uvedeno. A když tam uvidíte nějakou nepravost, něco, co jste tam nedávali, tak na ten katastr běžte a řekněte, že toto je nesprávné a že budete žádáte opravu. Pokud to neuděláte tři roky, pak o tu nemovitost můžete přijít, protože to bude platné. Je to svinstvo non plus ultra proti lidem a především proti starším občanům České republiky, protože ti si v minulosti mohli dovolit postavit si nemovitosti, postavit si domečky. Ale podívejte se, anebo si koupit byty. Ono se to jedná nejenom o nemovitosti, ono se to jedná i o byty ve vlastnictví, v soukromém vlastnictví, v osobním vlastnictví. Ti dnešní mladí při současné ceně si těch bytů moc kupovat nedokážou a nemůžou, pokud nemají tatínka z bohatlíka samozřejmě. Ale právě proto je nutné, vážení, opravdu nutné, abyste si ty katastry kontrolovali a nepřišli o ty své nemovitosti. I toto se děje v takzvaném právním státě České republiky. Tak to je další věc, kterou jsem vám chtěl říct a chtěl jsem upozornit na tu nebezpečí, které se tady děje. My osobně to děláme tak, že na ten internet jdeme. A pro ty z vás, kteří nemáte internet, tak byste nás tady ani neposlouchali. To je jasné. Ale máte známé, kteří nemají internet, víte, že jsou to třeba starší lidé, mají nemovitost, tak je na to upozorněte. Ať přijdou k vám a vy jim můžete přes to číslo parcely se dostat na ten katastr, protože ti hajzlové se neštítí okrást vlastní matku, natož cizího člověka. A znova říkám, už takové případy se stávaly a je to opravdu svinstvo. Tak tady mi napsal náš posluchač Petr, že už se do Trikolory infiltrovali, do Trikolory Václava Klause mladšího, infiltrovali různé, jak bych to řekl, no, nekalé živly, ale znova opakuji, já to nemám nějak ověřené, takže o tom nebudu moc mluvit, protože ten zdroj, ze kterého mi to tady náš posluchač ukazoval, tak je pro mě nedůvěryhodný. Tak jenom tady mě požádal pan Petr, abych upozornil, abyste se na to podívali. Tak. A je ještě další věc. Já jsem četl nedávno, že se může Okamura a SPD, že se může obávat o odlivu svých voličů právě hnutí Trikoloře.
Já na to tvrdím a znova to opakuji tady v tomto pořadu. Prosím vás, všichni, kdo volili SPD, tak volili SPD z titulu toho, co prosazují neochvějně celou dobu. Svoboda a přímá demokracie. Václav Klaus a jeho Trikolora jsou proti přímé demokracii, jsou proti přímé volbě prezidenta, jsou zásadně proti referendu, jsou zásadně proti řeknu naší přítomnosti v Afghánistánu, i když pan Václav Klaus od mladší o tom velice působivě psal a já jsem říkal, her Dek, ten je dobrý, jak se nebojí a napíše, že jsme tam jako okupanti, tak když měli podepsat svolání mimořádné schůze sněmovny, kde by byl jeden jediný bod, a to posouzení a eventuální odvolání našeho kontingentu v Afghánistánu jako okupantů a nástroje cizích zájmů, měli tehdy SPD a myslím, že KSČM měli 39 podpisů. Pro svolání mimořádné schůze je potřeba 41 podpisů poslanců. Proto se obrátili SPD, konkrétně Tomio Okamura, na pana Václava Klause, na základě toho článku, který napsal, jestli by jim tu svolání té mimořádné schůze nepodepsal, a on to odmítl. Proč tedy píšete tyhle ty články? No jedna věc je, co píšu, ale já to nemůžu podepsat, protože už jsem slíbil předsedkyni klubu Janě Černochové, že něco podobného nepodepíšu. A podobně, prosím vás, proti Afghánistánu hovořil poslanec za ČSSD Jaroslav Foldyna a i ten byl osloven a i ten návrh na mimořádnou schůzi poslanecké sněmovny o působení našich vojsk v Afghánistánu odmítl podepsat. Další dva se sehnat nepodařilo. Ta schůze mimořádná se nesvolala a naši vojáci dál působí v Afghánistánu. A stojí to, já jsem slyšel, mezi 1,5 až 3 miliony korun denně. To platíme my? My všichni, já všichni. Takže proto ti, kteří by chtěli přeběhnout SPD k Václavu Klausovi, tak půjdou proti všemu, kvůli čemu SPD volili. Pan Václav Klaus nechce změnu. On chce vrátit ODS na svůj počátek. Klientelistická strana, aby se stala masovou, obsadila funkce a z těch funkcí patřičné pašalíky. Takové, jako teď doslova drásají a drápou se o ně sociální demokrati. Proto jsem nikdy nevěřil slovům Hamáčka. Mimochodem, pan Hamáček je zatím zákonem ministerstva vnitra o tom odzbrojení a v podstatě zproblémování domobrany a československých vojáků v záloze za mír. To je on. A jak vyhrožoval, tak já jsem věděl, že nikdy nepoloží tuhle vládu. Protože kdyby byly předčasné volby, tak topka, která si snaží nahnat bodyť Koněvem, ČSSD a snad i STAN, u lidovců si nejsem jistý, ty mají pořád ty svý voliče na Jižní Moravě, ale tyhle ty strany už by se tam nedostaly, sociální určitě ne. Mimochodem KM, KSČM už je pod hranicí volitelnosti. A také budu chtít, až se vrátí, protože mám takový dojem, že tento týden je Josef Skála v zahraničí, tak až se vrátí, tak ho právě o tom postoji KSČM budu zase kontaktovat. To vám mohu slíbit, protože to je, jsou závažné věci. A co se týče toho, ještě mám tady další mail, co se týče tohoto pořadu od našeho posluchače Vildy, tak jenom krátkej před přestávkou, jenom krátké sdělení, co nám pan Vilda píše. Byl 12.10.
na besedě, kterou pořádal Petr Hampl v Jihlavě, a přijel tam i bezpečnostní expert David Bochbot. David Bochbot je původně Izraelec, ale žije tady hodně dlouho a pan náš posluchač se tam velice, se mu to líbilo samozřejmě, ale hlavně, že tam bylo poměrně hodně mladých lidí a když se jich ptal, jak jste se vy mladí o tom dozvěděli, že tady Petr Hampl bude, tak říkali, že z poslechu Svobodného rádia. Takže to nás těší, že nás poslouchají mladí. Moc a moc nás těší, že se těm mladým začínají otevírat oči. A jestli se pamatujete úplně na závěr toho mého hodinového expoze, za který se omlouvám, ale myslím si, že to informace, které jsem vám dneska chtěl říct, byly tak důležité, že to stálo za to. Tak jestli se pamatujete, tak já jsem už před časem říkal, že generace polistopadová, to znamená dnešní třicátníci až čtyřicátníci, protože v 80 letech ty děti o politici nic nevědí, takže ta je ztracená. Ty jsou totálně vymytý mozky. Ale ty mladí, 18, 17, do 20 let, to je další generace, protože jedna generace se považuje za 20 až 25 let, tak ta další generace už si začíná uvědomovat svinstvo, do kterého nás Evropská unie a naše vláda táhne, a začínají se jim stále víc a víc otevírat oči. Já jsem byl velice potěšen, že i přes velmi nepříznivé počasí v Příčově, kdy lilo a mnohdy chvílemi teda úplně příšerně, tak že tam bylo poměrně hodně mladých lidí. Nejenom my starý dětkové a baby. Protože my umíme srovnávat, máme životní zkušenosti, máme rozhled, pokud jsme teda ještě nezblbli úplně. A chce se nám pracovat na záchraně státu a národa. Ale ti mladí, ti tam byli v takovém množství, že jsem byl, i přesto, že jsem byl promočený, tak jsem byl šťastný. Šťastný, že tento národ přece jenom má budoucnost. Právě v těch mladých. A my musíme všichni ty mladé upozorňovat na všechno, co se děje. Ale ne proklamacemi, ale fakty. Fakty, videí a já nevím, články, fakta. A věřím tomu, že tato mladá generace teenagerů, že nebude tak, řekl bych, vymytá mozky, brainwashing, jako jejich rodiče. Je to naše naděje. Tak ji, prosím, pěkně nenechme umřít. Tak vážení přátelé, teď tady voní telefon, prosím posluchače, aby zavolal až po přestávce, protože já jsem tady hodinu hovořil a musím se jít napít a taky, takže ve 8:45 můžete volat a budu velice rád, když budete psát SMSky nebo volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Teď si dáme tedy chvíli písniček. A je po přestávce, já jsem zase tady a teď už, vážení přátelé, teprve můžete volat. O přestávce, když jsem byl dole si dát něco k pití, tak jste volali, já tady nebyl, takže teď už můžete volat a vemu SMSky nějaké. Tak první z nich. Zdravím vás a přidám radu na rychlé zjištění majitele domu. Na mapách CZ najedu kurzorem na dům a klikem pravým otevřu okno, kde kliknu na co je zde. Vpravo se otevře okno s adresou, kde kliknu na informace o parcele v katastru nemovitostí. Takto rychle najdete informaci o každém domě na mapě, píše Milan. Takže díky za radu, Milane. Doufám, že nás posluchači slyšeli. Tak teďka ten telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale, ano, slyšíme se. To jsem rád. No, byl jsem to já, který vám volal a nechtěl vám nechat přestávku, takže já se vám za to omlouvám. Takže volám až teďka.
No, já se i omlouvám za to, že jsem dneska byl trošku takový nedochvilný a přišel jsem až teďka k rádiu, takže doufám, že se netrefnu zrovna do tématu, které už jste probíral, ale mě by zajímal váš názor. Nevím, jestli jste to už, no, když tak mě zastavte, jestli jste to probírali. Dneska, jak jsem poslouchal zprávy, tak padnul rozsudek ohledně toho řidiče kamionu, který zapříčinil tu nehodu na přejezdu, teď nevím přesně, kde to bylo, ale jak do něho přejezdu, když on tam stál. No. Probírali jste to? Ne. Měli jsme důležitější takže věci. Jo, tak o vás nepochybuju. Ale ne, mě by jako zajímal hlavně váš názor na to, protože já jsem nevěřil svým uším, když jsem to slyšel ve zprávách, že on vlastně je rozsudek pro tady toho člověka je 8,5 let natvrdo v kriminále, a jenom 10 let zákazu činnosti, jakože nesmí řídit. To znamená, že on rok a půl po tom, co vyleze z kriminálu, tak zase bude moct sednout za volant? No to tak přeci vzhledem, pane Hlubore, vzhledem k tomu, že to bylo opravdu velmi vážné obecné ohrožení, tak těch 8 let je v podstatě, řekl bych, že ještě mírný rozsudek. Jo, a druhá věc, musíme si uvědomit, že za 8 let tomu člověku bude 70. A já bych chtěl vidět zaměstnavatele, který by, pokud není soukromník a nejezdí sám, který by zaměstnal 70-letého kamionáka. Já to vidím sám na sobě, že za těch 10 let posledních, tak člověku ty síly rapidně ubývají. A já bych si už asi nedovolil sednout si za kamion a být tam, já nevím, 12 hodin, nebo jak chodím s něj 8 hodin na přestávku a zase, já už bych si to netrouf. Takže já si myslím, že on, a teďka nevím, jestli ten rozsudek nebyl následně 10 let. Protože jestliže je zavřený, tak nemůže vykonávat tu pokutu, takže se to říká následně. 8 let vězení a následně 10 let zákazu řízení. Je to možné, jako je možné, že jsem se přeslechnul, no každopádně on jako, ať už je auto, jako kamion nebo automobil, jako jestli on bude vůbec řídit aspoň třeba dopravní, jako osobní automobil, no tak to je katastrofa. Nevím, jestli jste to teda slyšeli, jako právě oni tam pouštěli i úryvek, a to říkám i vám posluchači, abyste věděli, oni tam pouštěli právě úryvek z toho procesu a oni se ho přímo ptali, jestli je podle něj v pořádku, když vyjel na přijezd, kde svítili červená světla. A on prohlásil, však závory byly nahoře a když jsou závory nahoře, tak můžu jet. Takže no. on si takhle vykládá předpisy a jako je to katastrofa. Je to Polák. Jako, no, ať je aj třeba Arab, ne, to je důležitý. Pane Elbore, víte, kdo je nejhorší řidič na kamionu na českých silnicích? Každý druhý. Ne, Poláci. Jo, jako, tak Poláci jsou osobní zkušenost se Slovákama, no. Tady na Jihomoravském kraji, no. Je to možné, ale já mám tady kamaráda, ten má velkou dopravní firmu, má přes 600 autáků na kamionu a on říká, že mají jeho řidiči největší negativní zkušenosti právě s Poláky. No, jako nepopírám to, tak je o nich slyším. Jak vidíte, pro Poláky, když jsou závory nahoře, tak barva nebarva, blikající, tak jede. Ale mě tam zaráží jiná věc. Proč tam ty 2 minuty čekal a proč ty závory nepřerazil? No, víte co, mě spíš pobavila jedna věc. Jenom vám tady toto řeknu a potom už uvolním linku, a mají šance i ostatní posluchači. Mě pobavila jedna věc, jak dobře víte, že já sleduju hlavně i kanál pana Okamury na YouTube a vůbec tady tyto komentáře. A úplně jsem byl v šoku, jako já jsem vážně nevěděl, co tomu člověku na to napsat. Tam byl názor, že na vině není ten kamionák, ale na vině je řidič, který to nahrával z osobního automobilu, jako toho, ten kamion, co tam stál. Protože podle toho dotyčného ten řidič osobního automobilu neměl natáčet, ale pokud měl 2 minuty času, jak tvrdil, tak měl vystoupit a za 2 minuty by tak 200 metrů uběhl, měl běžet naproti tomu vlaku a strojvedoucího varovat, že na tom přejezdu je zablokovaný náklad. Já jsem mu říkal, jako, proboha, zaprvé, nikdy nevím o tom, nebo jak se dám vůbec poznat, když stojím před přejezdem, z které strany ten vlak pojede. Takže nehledě na to, že bych ani nevěděl, na kterou stranu běžet, ale teďka, kdybych doběhl k tomu vlaku, tak jako, co bych tomu strojvedoucímu asi tak signalizoval, jako, bych na něho mával, jako,
to tady není možné, že to ten člověk může vypustit z huby. Ano, jsou takový, já jsem to čet. Já jsem to čet. A je to nesmysl. Dokonce tam byl názor, že ten člověk, co to natáčel tou kameru, že mě byl měl být trestán, že neběžel s toho řidičem a nevodil s tím autem. Jo. Já doufám, že tady toto fakt si někdo dělal srandu, protože si tady toto někdo vážně myslí, tak máme jako mezi společností veliký problém. No máme. Dobře, jo, jako já jenom jsem chtěl vědět jako hlavně váš názor, jsem rád, že s tím nesklamal, že jsme zase stále na stejné vlně a dám už prostě ostatním posluchačem a strašně rád jsem vás slyšel. Děkuji. Mějte se hezky, naschranou. Tak, vážení, já vemu další SMSku. Dobrý večer, děkuji za vaše rádio. A dnes za vaše nové informace. Mimochodem, Trikolora má v programu zrušení minimální mzdy a snížení daní boháčům. Ale hlavně se mě dotkla ona kriminalizace domobran či vůbec branné výchovy ve jménu NVO. Víme, o co jde. A já, starý záložák, jsem naopak o to víc připraven vzít naši českou uniformu, kterou mám, a všemi způsoby i jako dědek jít bránit naši vlast a její civilizaci. Oldřich žel z prohnilé Prahy, ale vlastenec a posluchač. Pane Oldřichu, já znám spoustu skvělých lidí z Prahy. To znamená, když tady se ozývají na různých diskuzích, že by se měla Praha oplotit a že by se měli živit, tak to jsou názory, které jsou vyprovokované těmi troly a těmi sluníčkáři, kteří mají v Praze velmi silné zastoupení. Nicméně to neznamená, že co Pražák, to idiot. Naopak, v Praze je velmi mnoho vlastenců, ale máme, když to vemete, tak je tam stejný procento vlastenců jako všude jinde v republice, ale ta Praha má mnohem větší procento těch sluníčkářů než kterýkoliv jiný kraj a nebo venkov v republice. Proto to takhle vypadá. Každopádně ano, já už jsem to říkal v tom expoze, že hned zítra budu kontaktovat pana bezpečnostního experta Jana Skalického a budu kontaktovat i oba dva velitele domobrán a budu se s nimi chtít o tom popovídat na vlnách rádia. Ale protože děláme naše programy vždycky kvůli vám, posluchačům, na týden dopředu, takže tento týden už je naplněný, takže to bude až příští týden, ale budu je oslovovat všechny tři, protože je to podle mého názoru další z zákonů, které mají udělat z občanů Evropské unie ovce, které se nechají bez odporu podřezávat. A to se mi nelíbí. Já jsem taky dědek, ale kdyby bylo potřeba, tak bych taky šel bránit tuhle tu zem, tuhle tu vlast. I ve svém věku, to mi věřte. Tak další SMSku. Dobrý večer, posílal jsem vám před pár dny velmi trefnou úvahu Franty Rinko Čecha k tomu, jak on tomu říká, milionů chcanek. Jak se blíží listopad, termín dalších pokusů o český Majdan a tak dále. To označení toho bordelu v čele s dosazeným ryšavcem v náckovském ohozu je dobré, ale milionový chlívek je ještě asi výstižnější. Co to zavést oficiálně? Se srdečním pozdravem Jirka z Pardubic. Já jsem to, pane Jirko, čet, ale neodpověděl jsem, protože jsem na to zapomněl. Já jsem vám chtěl napsat, ale zapomněl jsem. Franta Ringo Čech má opravdu výrazivo, které sedí jak díra na hrnec, abych to řekl slušně. A já s tím souhlasím. A těch, i s tím vaším názorem budeme to možná používat, abychom to dostali do veřejnosti. Díky. A teď zase další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele Václav z Plzně. Já bych jenom tak nějak podepnul, naprosto s váma souhlasím s tím, jak si, co říkáte o těch pražácích, ale pravdou je, že já třeba nějak tak nesouhlasím občas s panem Soukupem, jo, s jeho vystoupením v televizi jako ředitele a takovýhle, připadá mi až komediální. Ale to, co jsem naposled od něj jako kladného zaznamenal, to bylo o tom, jak se staví k řidičům nad
60 let. Seniorům, ano. A seniorům, no, seniorům. Prostě řidičům. A to je prostě absolutně správný, protože doopravdy nikde jinde ve světě se takhle hnusně nikdo ke starším občanům nechová. Jo, protože pokud srovnáme, když někdo chce jako někoho persekuovat, tak aspoň by měl říct proč. Nemusí to samozřejmě, jaká je úrová. Ta řekne prostě, že jsme vlpcí, který nemají přístup, by neměli přístup k počítačům, že by neměli přístup asi vůbec k ničemu, ale normální člověk se zamyslí nad tím, nad statistikama, kolik ty lidi toho špatného udělají. A tam je to úplně prostě adekvátně úplně někde jinde. Nevím, jestli s tím souhlasíte, ale děkuju, budu poslouchat. Tak naschledanou. Tak k tom seniorům. Za prvé, musíme vycházet z toho, kdo tento nesmysl vymyslel, byli to Piráti. To za prvé. Za druhé, u nás máme platné zákony a ty zákony jasně hovoří, a ten byl zmírněn, že poprvé jde řidič na přezkoumání zdravotního stavu v 65 letech a potom každé dva roky. Ten zákon byl zmírněn, já když mě bylo 60, tak už jsem poprvé musel, tehdy to bylo platné od 60 let, tak jsem poprvé v 60 letech musel jít na zdravotní prohlídku a prohlíželi mě dost důkladně. Potom to bylo, že jsem šel na další prohlídku až 65 a teď jsem byl vždycky po dvou letech. 67, naposledy jsem byl v loni. A je to na dva roky. Dostanete certifikát a policajti to vyžadují. Pokud by chtěli zakázat jízdu seniorům, tak by to bylo na žalobu pro lidská práva, protože to je diskriminace a ta je podle listiny základních práv a svobod kvůli věku zakázaná. Vezmeme si kruce statistiky. Nehod, všech nehod, tak z těch všech nehod seniori starší 60 let způsobili v letech 2017 a 18 oba roky stejně, 5% všech nehod. To znamená, že 95% nehod způsobili lidé neseniorského věku. A těžké, vážné nehody s fatálními důsledky seniori nad 60 let způsobili 2,8%. To jsou nehody, při kterých zemřel buď řidič, nebo někdo jiný. To znamená, že většina těch nehod způsobili neseniori. Tak proč nadávat na seniory, že? Je to zase jenom snaha Pirátů, plnících svůj program od Sereše a od svého evropského vůdce, muslima, který jméno si jsem věděl, ale zapomněl, aby se zasíval do společnosti rozkol. To je přesně naplánované, aby se postavili mladí vůči starým, ženy proti mužům, nárůst feminismu, mýtů a podobné nesmysly. Rodiny, aby se postavili proti sobě, děti proti rodičům. Například děti, když máte nějaký problém s rodiči, zavolejte na bezplatnou linku, my se o vás postaráme. Jo, to je všechno snahy nového světového řádu v intencích Kalergiho plánu, rozkol ve společnosti, rozeštvání společnosti, protože rozeštvaná společnost, nenávidící jedna vrstva druhou, jedna věková kategorie další a ty se rozvrstvené ještě navíc, tak takový národ se potom daleko lépe ovládá. Takový národ se nesjednotí. Takže co se týče těch seniorů, já jsem proto, aby ti seniori opravdu chodili, a oni chodějí, na ty zdravotní prohlídky. A tam by měli ti lékaři zjistit, jestli ten člověk
je a nebo není schopen řídit. A já jsem přesvědčen o tom a mám ve svých okruhu svých známých mám dva příklady, kdy jednomu mému kamarádovi lékař toto potvrzení nevydal a je mu 1,70, protože má velice špatné oči. Já si dělám srandu a říkám, že už nekouká přes skla brýlí, ale přes dna od jogurtů. A ten lékař mu jasně řekl, pane, vy už s takhle slabými očima jezdit nemůžete, a ten to potvrzení mu nedal. Na druhou stranu znám člověka, který mu je 82 let a jezdí skvěle. Když ho vidíte za volantem, tak byste neřekl, že to je starý člověk, protože nezdržuje, jezde svižně, jede dobře. Na druhou stranu on to byl taky celý život řidič autobusu, takže je vyježděný. Já tvrdím jednu věc. Tyto snahy jsou pouze snahy o rozeštvání lidí ve státech, v různých státech a diskriminace. V žádném jiném státě Evropské unie se neuvažilo o tom, že by seniorům zakázali jezdit po nějakých silnicích, třeba po dálnicích, anebo dokonce, že by ho nechali jezdit jenom v určitém okrese nebo kraji. To jsou takové nesmysly, které jenom mají za úkol rozeštvat proti sobě lidi. A abych se vám přiznal, pane Václave, já když jsem četl ty mnohé reakce těch mladých, tak mi stávaly vlasy hrůzou na hlavě, když potom jsem tam přečetl tu statistiku a největší počet nehod, a to 17 celých a nějaké drobné procenta, dělají řidiči do 25 let věku. A nejvíc smrtelných nehod dělají řidiči od 18 do 23 let věku. Nebylo by teda na místě spíš sebrat řidičáky těmhletěm, co dělají tyto fatální těžké nehody, než seniorům, kteří dělají minimum nehod? A to neříkám, protože to je, že jsem senior, ale to říkám, protože takhle hovoří statistiky. A statistiky přeci nelžou. Takže takhle asi k tomu. Tak ještě k tomu, máme tady další telefonát, k tomu milionovému chvílku Jirkovi z Pardubice. Ano, chlívku. Já budu ode dneška říkat milionový chlívek, pane Jiří z Pardubic, protože se mi to moc líbí. Tak další telefonát, dobrý večer. To jsem opět já, Václav z Plzně. Pane Kapo, já bych jenom tak nějak ještě doplnil. Já jsem teďka naposled byl na lékařské prohlídce, kterou mám prostě zákonnou jako a bezplatnou teda. A no není bezplatná, no, za to se platí poplatek. Ano, ne, bezplatnou prohlídku, kterou mám po dvou letech prostě, takhle bych to, jo, ale doopravdy důkladnu a takovýhle, v pořádku. Ale protože mi zrovna procházel taky ten termín, tak jsem vlastně požádal i o prohlídku jako kvůli, jako řidiče. A víte, kolik jsem platil? 500? Za tleto. 700. Tak to je dražší, já platil 5. Perfektně, jo, že jo? Takže normálně, kdysi dávno, když jako jsem byl ještě v nějakých těch službách státních a chodil jsem na prohlídku, tak tam, tak tenkrát mi pan doktor říkal, bude to stát asi, teď bych chtěl asi 400, já jsem říkal, víte, mě to tak nějak moc nezajímá, protože to platí zaměstnavatel. Pohodě. Ale dneska už mi to doopravdy zajímá, když to platím já ze svýho, jo. Takže takhle bych to řekl, že prostě někteří doktoři, přitom třeba mám zubaře, který ode mě nechtěl ani korunu, ani když jsem tam přišel, kdykoliv, jakkoliv, prostě říkal, já jsem vystudoval doktora a ne, abych se obohacoval, ale abych pomáhal lidem.
Děkuju. Hmm. Zkuste to tak nějak rozebrat. Naschle. No to se nedá rozebírat. Máme mezi lidmi lidi dobré a lidi méně dobré, a protože jsme lidé, tak i lékaři jsou taky lidé. Já znám skvělé doktory, fantastické, a na druhou stranu znám doktory, ke kterým bych nešel. Takže to je i mezi lékaři, jsou tam rozdíly, které jsou patrné v celé lidské společnosti, a to bez ohledu na hranice a na kontinenty. Je to tak. Tak mám tady teďka od našeho posluchače informaci o tom, já to přečtu. Příjemný večer, pane Kapale, dovolte mi reagovat na informaci o snahách postavit mimo zákon domobranecké aktivity. Domnívám se, že je třeba poukázat i na druhou stranu mince. Nenechme se ohlupovat, píše náš posluchač Jaroslav z Mostu. Tak a tam mi dal odkazy, že tady už v České republice totiž vznikají soukromé armády, například Red Hawk Security, což je armáda soukromá placená z něčích peněz. A nebo další jsou tady soukromé armády. Těch je tady několik. A právě proti ním by tohleto mohlo být v podstatě plánované, i když ani tyhle ty soukromé armády neusilují o žádnej politickou úroveň. Ale tam se nepsalo v tom návrhu toho zákona, pane, jsem si podívat, Jaroslave, o těchto soukromých armádách. Vemte si, jak byly v Americe Black Hawks, dneska se to jmenuje, ty tam byly posílaný a soukromá armáda a byly posílaný všude, kde potřebovali někoho vybít. Dnes to, už byli tak profláklí ten Black Water, že se přejmenovali a teď si říkají Academy. A takže to je něco jiného. Podívejme se, na Ukrajině si oligarchové platí soukromé armády taky. Ale v tom návrhu materiálu se vyloženě píše o domobraně nebo milicích. O soukromé armádě tam nebyla ani zmínka. Takže já bych to, samozřejmě já jsem proti tomu, aby u nás v České republice byly povoleny a vůbec mohly fungovat soukromé armády. No, tady třeba například jeden takový zakladatel soukromé armády, jmenuje se Eric Prince, předložil americké administrativě vlastní plán na vyřešení afgánského konfliktu. Jo, takže a těchto financí do těch soukromých armád přibývá. Pokud by v tom návrhu zákona bylo soukromé armády, tak ho podpořím. Ale tam nebylo o soukromých armádách, pane Jaroslave, ani slovo. Tam byly jenom zmiňované milice, protože znám jeden takový subjekt, který si říkají taky milice, a nemá to nic společného s těmi milicionáři za minulého režimu, ale milice například ty vznikly ve Spojených státech, tam naši si to jenom tehdy přivypučili, takže tam se o nich nepíše, o těch soukromých armádách. Tam se píše právě jenom o těch dobrovolnických organizacích, které chtějí pomáhat bránit tuto zem. A to se nesmí. Takže přesně tak je to. A na druhou stranu, výroky z Evropské unie, tak teďka vám řeknu jenom pár, jak to s náma ta Evropská unie myslí. Bývalý předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker prohlásil na stranu politiků v Evropském parlamentu: příliš posloucháte své voliče. Chovejte se raději jako Evropan na plný úvazek. Jsem připraven být označen jako nedostatečně demokratický. Jsem pro tajné, tmavé diskuze. A nebo říká, když jde do tuhého, poslancům Evropského parlamentu musíte lhát. A předtím Martin Schulz, no tak ten je tím známý, ten říkal, potřebujeme ducha evropského společenství a v případě nutnosti to musí být vynuceno silou. A tou silou nám vyhrožoval pan Martin Schulz, a to už nebyl předseda Evropského parlamentu, ne komise, ale parlamentu,
tak nám vyhrožoval, když nebudeme přijímat tenkrát migranty podle těch kvót, takže to budou vynucovat silou. Asi by nám vyhlásil válku. Tak, nebo říkal tento stejný Martin Schulz, není filozofií Evropské unie, aby DAF rozhodoval o svém osudu. Vážení přátelé, to je fašismus. Toto, co říká pan Martin Schulz, to je klasický fašismus. Vzpomeňte si na to, co říkal Adolf Hitler. A ještě ex-prezident Evropské unie Herman von Rompuy, mimo jiné to, když byl ve funkci prezidenta, tak ten podepsal štrasburský protokol, osobně ho podepsal ten štrasburský protokol, štrasburské memorandum, abych byl přesný, štrasburské memorandum, právě prezidentem v té době byl Herman von Rompuy, a ten chce takto zničit tu Evropu. A on mimo jiné prohlásil toto. V Evropské unii již nesmí být místo pro slovo jako národ nebo vlast ve smyslu národním. A zakladatel Evropské unie, a já jsem tady měl pořád, kdo zakládal Evropskou unii, že to byli nacisti z druhé světové války, a tak, taky to najdete v archivu. A takže ten jeden ze zakladatelů, Jean Monnet, říkal, lidé musí být vedení k superstátu, aniž by věděli, co se s nimi děje. A to prosím říkal v době, kdy se zakládala Evropská unie. Už tehdy uvažovali za superstátu bez toho, aby lidi směli vědět pravdu. A nebo náměstek ministra zahraničí Německa Michael Roth k vůči úloze Německa v Evropě pod vládou Evropské unie prohlásil. Klasický princip nevměšování se do vnitřních záležitostí jiných zemí v Evropské unii výslovně neplatí. Jako největšímu členskému státu Evropské unie náleží Německu vůdčí role a má právo zasahovat do všech států Evropské unie. Tak tady aspoň vidíme, vážení přátelé, na základě těchto citátů, tak co to začíná Evropská unie? Bohužel v současné době a při současné legislativě a složení sněmovny a především senátu není šance z Evropské unie se dostat. My jsme tady minulý týden hovořili s ekonomem Karlem Jankem o tom, kolik nás stojí Evropská unie a o kolik bychom přišli. A já tvrdím jednu věc, já si ještě na toto téma popovídám někdy v budoucnu s dalším ekonomem, aby to nebylo jenom od jednoho, Martinem Kunštekem. A já jsem přesvědčen o tom, že kdybychom nějakým způsobem se dostali z Evropské unie a vykašlali se na nějaké sankce, které si můžou tamhle v Evropské komisi říkat, jak chtějí, že by nám nikdo z těch řetězců obchodních a z těch firm, které nám tady sebrali naše podniky, takže by nikdo nikam neodešel. Umíte si představit, co by asi dělal Volkswagen, kdyby musel opustit Škodovku? Když Škodovka, mladoboleslavská Škodovka jako součást koncernu Volkswagen, tam drží nad hladinou celý koncern, protože je nejprodávanějším autem, Škodovka jsou, je nejprodávanějším autem z koncernu Volkswagen. Oni, že by si toto zlatý tele a neodvádějí, prosím, do naší republiky žádné daně ze zisku nebo z příjmu, ale pouze povinné platby na sociální a zdravotní zaměstnanců. Toť vše. Všechny ostatní daně, tak všechny platí v sídle, tedy ve Wolfsburgu v Německu. A to je svinstvo. A toto všechno by padlo. Já jsem, zase znova opakuju to, co říkal Andrej Babiš, když si ho pozvala Merklová na kobereček, jak se tam rozčílil a řekl, že když spočítá všechny platby, které Česká republika dává za rok do zahraničí, tak se jedná o 800 miliard až 1 bilion korun. A já jsem přesvědčený, že jako kšeftman, jako oligarcha, premiér Babiš ví, o čem mluví. A těch 800 miliard ročně od nás opravdu odchází. Proto ta Evropská unie vznikla,
aby drancovala všechny ostatní státy, je prospěch Němců. Německý blahobyt je zásluhou drancování celé Evropy. Bez Němců by neskrachovalo Řecko. Kdo přispěl k pádu Řecka? Německé penzijní fondy, které si kupovali za pár pufníků od řecké vlády zločinecký, a to byly socialistické tehdy ještě, to nebyl Cypras, který nakonec zradil, tak ty si za pár pufníků kupovali řecké dluhopisy a potom vůbec neváhali Řecko totálně ekonomicky zničit. Německé penzijní fondy. Takže pro Německo je vůči stát, a já tvrdím jednu věc, Německo nevyhrálo druhou světovou válku zbraněmi, taky vyhrálo pomocí peněz a Evropské unie. Ovládá de facto celou Evropu. A protože teď, a jistě jste si všimli, že už Angela Merkelová delší dobu nikde se od ní nepsalo, nikde nebyly žádná její videa nebo fotky, takže ta už dochlepává. A ten tajtrlik Macron si myslí, že mu ti zakladatelé, tedy NVO Evropské unie, že mu dovolí, aby vůči silou Evropské unie se stala Francie, je to směšné. Já jsem přesvědčený o tom, že jakmile skončí Angela Merkelová ve funkci kancléřky, takže tam bude dosazena zase žena, protože ty jsou ovladatelnější než chlapi, ty se občas utrhnou ze řetězu, jako Donald Trump třeba, nebo John Fitzgerald Kennedy, ženský málo kdy. A že si tu vůči sílu v Evropě ten Führer princip nenechá Německo ujít. To je moje přesvědčení. Tak vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapal. Nezdá se vám podezřelé, že se stále častěji dozvídáme, že řidiči objevili v nákladovém prostoru tolik a tolik migrantů? Zdraví M. Ondroušek. Nezdá se mi to divné. Je to pochopitelné. Ano, já jsem i dneska četl, že jakýsi řidič přivezl do Olomouce, myslím, z Řecka náklad rýže, a když ten prostor otevřeli, tak na ně tam vykouklo několik migrantů. No takže zavolali policii a ta je zahaftla. Je to běžná věc a největší svinstvo, non plus ultra svinstvo je, že ti řidiči to nemohou vědět. Ten řidič stojí třeba někde v koloně, někde na já nevím kde, a ti migranti mu tam vlezou. Oni mu to proříznou tak šikovně, že to nějak zalepou, že to není na první pohled vidět a jsou tam. A největší svinstvo je, že ten náš, myslím, že už dokonce dva řidiči ve Francii za to, že měli v autě migranty, tak sedí ve vězení. A zatímco tady o té pašeračce 9 kilo heroinu, té Tereze v tom Pakistánu, tak tam za ní byli nejenom ze Senátu a ze sněmovny, ale je tam každou chvíli i naše zastoupení v Pakistánu, myslím, s tím diplomatické, tak za ty kluky řidiče, který za to opravdu, na rozdíl od tyhle ty mrchy, který za to nemohli, tak na toho se, na tyhle ty kluky se kašle. Já vám řeknu, je to opravdu velmi, velmi špatné a já se vůbec nedivím, a to vím zase od jednoho svého známého, že ty řidiči, je velmi těžké sehnat dneska řidiče na kamion. Proto tam chodí většinou ty mladí, neskušený kluci, protože ti staří, zkušení harcovníci už raději jezdí na vnitrostátních linkách anebo si rozšíří řidičáky a jdou jezdit MHD, protože tam jim toto nebezpečí nehrozí. Ale pane M. Miroslave Mirku, nevím, nezdá se mi to divné. Je to trend, tenhle trend je těm migrantům nařízený. Musíme si uvědomit jednu věc. To vůbec nejsou lidi, kteří jsou zbubnovaní někde na vesnici. Všichni tyhle lidi prošli školením, to jsou vojáci a konají podle rozkazu. A jestliže jim tam dájí rozkaz, polezete do těch nákladňáků tak a tak, uděláte to tak a tak, tak to dělají.
A ono jim je jedno, kam jedou. Protože oni mají jeden jediný úkol. Přečíslit naše obyvatelstvo, které je odzbrojené. Tady už na ně budou čekat z tajných zásob, třeba z Ukrajiny, zbraně, protože tam v tom Švédsku jsou většinou ty kalašníkovy pašované ze zásob ukrajinské armády, protože tam ti ukrajinský vojáci přejmají takovou bídu, dostávají tak nízký žolt, že rozkrádají sami vlastní zásoby zbraní a prodávají to. Takže ti zbraně dostanou, na rozdíl od nás Evropanů. Takže to je všechno přesně naplánované, tohleto, a není to vůbec nic podezřelého. Naopak bychom směli znova zavést přísné hraniční kontroly. Tak, podíváme se na další SMS-ku. Zdravím, pane Kapal. Dnes bylo na internetu, že Česo kamionák přiveze z Rýží do Sušice, tak bylo ne, Olomouce, do Sušice 4 migranty a vypadá to, že bude řidič stíhán za pašování lidí, aniž o nich věděl. Víš, že Fanda. Teď jsem, Pando, o tom hovořil. Je to svinstvo non plus ultra. Ještě navíc oni udělal ten řidič s těmi dělníky v tom skladu, bylo to v Sušici, ne v Olomouci, Sušici. Tak, že zavolal policii a oni ho budou za tohle stíhat. To je taková nehorázná nesmysl, že se vůbec nedivím těm lidem, že nechtějí do toho zahraničí těma nákladákama jezdit. Protože abych za tohle to potom šel do vězení, něco jiného je, když tam zastavím na kolejích u Hříněvsi a čumím tam 2 minuty a já teda nechápu toho řidiče v těch u Hříněvsích, jestli to nebyl pokus o sebevraždu. Nevím, protože každý normální člověk, když by vjel do závor a oni by spadli a je navíc kamionem, no tak je přerazím. A když by byl férový, tak zastavím a zavolám policajty a zaplatím pokutu. Ale neohrozím nikoho a sám budu živej. A kdybych nebyl férový, no tak se seberu a ujedu, ale on byl stejně kdo prásku, jak jsme viděli. Tak, další telefonát. Dobrý večer, Pepo, já vás zdravím. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia. Já nechci nějak zdržovat, jenom chci poděkovat za krásný pořad, zase dneska takový vlastenecký povídání. A dneska jsem se zrovna právě dočetl, že muslimové tady měli koupit lázně, ale teď mi vypadlo to jméno těch lázní. No, já jsem o tom už taky hovořil. Jo, a to je takovýhle ty postupní kroky, jo, a ty kebabárny a takovýhle to, jak se to tady prostě rozmnožuje, prodávají pozemky muslimů, takže nás to bude pravděpodobně čekat to samé, co tady na tom západě. Přesně, tak máme jich tady, dokonce jsem se dneska dočetl, je to zase neověřená informace, protože oficiálně to nikdo neřekne, ale že už bychom měli mít v České republice okolo 60 až 80 tisíc migrantů, o kterých nikdo neví. A ti migranti, ale oni o nich vědí, protože ti migranti se tady objevují běžně, že jo? A stále víc a víc lidí mi píše, kde je všude viděli. Jo? Takže ano, máte pravdu, tam někde ty lázně koupili nějaký šejk z Bahrajnu a v podstatě tam vyštvali naše lidi, odtamtud a stěli si to jenom sami pro sebe a je to svinstvo, proč já teďka si pletu ty lázně, tak nechci, abych náhodou si já to... Já nevím, jestli je to Bělohrad nebo Letohrad, nebo já nevím, ale... Myslím, že ten Bělohrad koupili. Já teďka to nevím, ale psala mi nějaká posluchačka tamtud, že to je opravdu strašný, že se tam ty lidi těch Arabů boje, jak se chovají nadřazeně. No to je jasné, protože my jsme pro ně jenom otroci. Tak a bude hůř, protože oni, jak to tam skoupějí, tak si to tam začnou pěkně stavět a vodit si ty svý známí z toho západu. Ale ještě vám řeknu, Pepo, jednu věc. Já to vždycky říkám, je to vina nás, voličů. Kdybychom nedali hlas lidem, jako je Hamáček, ČSSD, tak by to nemohli dělat. A Hamáček je členem nebo místopředsedou Aspen institutu.
kromě toho je tam Sereš, Thomas Paine Institut, je tam Madeleine Albrightová, Krvavá balkánská řeznice, je tam, jsou tam naše dvě, za ANO, jsou tam naše dvě europoslankyně, za ANO, které tam jsou znova. Jo, takže v podstatě to je naše věc, koho jsme si zvolili. No, hlavně Hamáček je ještě k tomu ministr vnitra, že jo, který za to zodpovídá, za tu naši bezpečnost. Takže to pak takhle vlastně dopadá, když se Babiš domluví pod tlakem Angely na složení vlády. Že jo. Tak to pak... Přesně tak, proto je celkem, myslíte si, že on chtěl jít do vlády se socanama, který proti němu tolika šli za Sobotky a odvolali ho z toho. Proto on už začal dojednávat vládu a dojednávali průnik programů se SPD, ale pak dostal od Merkelový rozkaz a musel jít se socanama a dát jim ještě víc ministerstev, než původně vůbec chtěl. 7% straně. Ale uvědomte si, Pepo, o co se tam jedná. On podniká v západní Evropě, on tam je zadlužený u Deutsche Bank a dalších. A kdyby neposlouchal, tak ho totálně zničej. Totálně ho zničej. On by šel o žebrácké holy. Proto říkám, že tyhle ty oligarchové by neměli jít do politiky, protože jsou vždycky někomu zavázáni. Už za to, že mu poskytli úvěr. No, tak takhle to dopadá, když lidi věří člověku, který říká, že stát bude řídit jako firmu. No, jo, přesně tak. Takhle, no. Tak děkuju, ať nezdržuju, pane Kapale, přeju hezký večer. A vám taky, Pepo. Posluchačům ještě Svobodného rádia. Dobrou noc. Dobrý. Tak, vážení přátel, já tady mám ještě jeden telefon, tak ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme. Pane Kapal, velice vás zdravím. A před chvilkou jste mluvili o těch lázních. Mm-hmm. Ty lázně, jo, co se koupil? Jo, ano, ano, ten svět. Ano, ano. No, víte, já vám volám z toho důvodu, protože... Počkejte, jsou to Letohrad? Ne, Bělohrad. Bělohrad. Já si pletu Letohrad a Bělohrad. Tak abych to děkuju, Bělohrad. No, víte, z toho důvodu, protože on je kdysi v roce 1912-13 stavěl, nebo byly postaveny podle návrhu architekta Gočára. Máme jméno. A potom v 25. roce tu přístavbu dělal, nebo prováděl otec mojí babičky. A to mě strašně mrzí, jo, protože si myslím, že nevím, jestli jak by se na to dneska díval. Mm. On totiž, jo, on se jmenoval Antonín Hilze a v Praze stavěl třeba Švehlovy koleje. Nebo v Mostě dělnický dům, ten už je zbořený. Jo, takže jenom tady pro tady tohleto. Já jsem se to dověděla taky, jo, z toho z rozhlasu a tak mě to docela mrzelo. No, a to je všechno. Tak jo, děkuju. Hlavně za to, ano. Já si pletu Letohrad a Bělohrad. Jo, a ještě jsem se zapomněla představit. Markéta Srýdku. Děkuju, paní Markéto. Tak se mějte. Mějte se hezky. Zdravím. Díky. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, já se podívám, mám tady ještě jednu SMSku taky vemu. A je to už poslední, protože už přetahuju. Dobrý večer, pane Vladimíre. Výkon trestu se do 10letého zákazu nevztahuje. Je to až po výkonu trestu odnětí svobody. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje vám a všem posluchačům Svobodného rádia Leoš Budský. Leoši, děkuju. Já jsem ten rozsudek neslyšel, ani jsem ho nečet, ale samozřejmě jsem předpokládal z logiky věci, že ten desetiletý zákaz, jakýkoliv, kteréhokoliv odsouzeného, se týká až po výkonu trestu, protože jinak by ztrácel význam. Kdyby dostal někdo 5letý a se dělal 8 let, no tak v podstatě to nemuseli dávat, že? Takže ale jinak, pane Leoši, děkuji moc za informaci. Takové žení, přátelé, to by bylo asi dneska všechno. Hlavně, prosím vás, všem svým známým řekněte, ať se podívají na své katastrální úřady, na své majetky, protože je největší svinstvo, které může existovat, když se někomu ukradne jeho majetek třeba po rodičích, prarodičích.
je to potřeba, skutečně je potřeba se na to podívat a máte od toho vkladu, toho podvodného, eventuálního vkladu na ten katastr, tak máte 3 roky od zápisu na to, abyste to dali do pořádku. Po 3 letech už vám nepomůže ani svěcená voda. A to by bylo škoda. Takže to by bylo ode mě vše. A my si dáme teď na závěr písničku o bláznech. Protože nás někdy nazývají, že jsme blázni, protože máme ideály. Ale já si myslím, že bez ideálů by ten život byl smutný. A právě proto ti dnešní mladí žijí dneškem, žijí tak, jak žijí, protože oni žádné ideály nemají. Většina z nich, prosím, já se obávám, že ani nevědí, co to takový ideál v životě je. Dobrou noc.